My sledujeme nich, kde vydáme celou, když se vydá jenom jedna část, buď to vede a nebo předej podle toho, co je potřeba, co je, pokud by tady bylo kolej, to co je jednodušší. Pokud ta tramvaj se dostane do těch kolejí, tak daleko, že je prostě potřeba, tak se dá pustit na srdce, kde předej, potom předej. To znamená, že jezda nemusí mít, vlastně nemusí zvednout přiznat tu, ale zvednout hruba, kdy to je. To je zhruba 50 kg. A nikoli to dělat v terénu, tak to se dělá běžně. A potom jsem kolegy teda, jestli by nám to zkusili a to musíte zvednout. Dáme se zvedá vždycky za nám kasle, podlocky, držení, krámy, kasle, takže si to můžeme zvedají s tím. Tohle je v podstatě maximum, co se běžně zvedá, protože pak už nám tam překáží zalitý tramvaje, to mám to zvedlo moc těch víc. Nevidíte, kolik vám tramvají čoupe tam a zpátky, to znamená, že pak když na tramvaj vykolejí a to máme kolaté koje, tak si tím můžeme takhle pohnout, tak aby jsme to vrátili zpátky a to tramvaj mohlo pokračovat, protože to bylo tramvaj srdělný a to je ty předě, což je to taky koje. Jeden řád je dimenzovaný něco kolem 10 tun, který jako zvedá. A jak říkám, zová teď momentálně tady na tom ramení je zhruba kolem 6 tun. Máme potom tramvaj typu 15, zvedáme kolem 9 tun, pokud je to samozřejmě zvedáme, když se zvedá prostřední, druhý nebo další podvozky, tak to se tak jako zvedá to ty kasle dvě, takže pak tam je to pochopitelně o malý nakonec. Děkujeme kolegům. Tuto ukázku budeme dělat zhruba každou hodinu.